Jak je to možné, vole? Neuvěřitelný toto. Příští zastávka Nemocnice Milosrdných bratří. Tak pojď, máš 8 vteřin. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Příští zastávka Malinovského náměstí. Tak to jsem teda vůbec nepochopil, co se tady teďka dělo, jako. Ale dobře. Můžu jít na pětka naproti, tak asi... Bej 101 dává výzvu všem vozidlům městské hromadné dopravy. Policie České republiky nás požádala o pomoc při pátrání po 14leté dívce jménem tepláky a šedé boty a černo-červenou mikinu s nápisem pak. Jmenovaná